Ok, takže čas lidi, tady Xtrakt.cz, já vás to vítám u dalšího videa a dneska to bude fakt jakože dost velký pack opening. Předtím než se pustíme do tohle videa, byl bych mega rád, kdybyste dali like, kdybychom tady dali zase třeba 150 likeů, 200 likeů by bylo fakt super, i když YouTube prostě úplně pomatený a nezveřejňuje všechny lajky, takže i když tu hranici překonáte, tak to třeba nemusíte vy vidět, ale já to vidím, takže. A kdo mě chcete sledovat trošku víc, tak můžete hodit určitě like na Facebookovou stránku, máte ji v popisku videa i v komentářích a jdem se do toho tak nějak pustit. Ještě předtím bych vám taky chtěl říct, že bohužel tady nemám Scream hráče ještě, natáčím to hned ve čtvrtek, hnedka jak mají vyjít ty Food Champs odměny, protože jednoduše nebudu vůbec na PlayStationu v pátek, ani v sobotu, ani v neděli, takže bych to prostě nestíhal, takže si to otevřeme teďko, ať máte rychle video, protože jsem docela dlouho, tak 5 dní jsem nenatočil video a chtěl bych vám něco ještě přidat, takže tak tomu a ty balíčky obsahují marquee matchups, squad battles odměny a teď se jdeme ještě pro Food Champs odměny a ještě k tomu tam jsou Division Rivals odměny. Takže jo, ty Squad Battles odměny, to nebylo nic moc, to jsem moc nehrál, ale máme tady Gold 3 Food Champions Weekend League odměny. Gold 3 není nic moc, ale není to zase tak špatný. 2 megapack, 1 rare player, spec 30 000 coinů a kvalifikace do další víkendovky. Jdeme na to, Advance, a máme tady hned ty dva player picky, jo. Tak, ty krásu, ten Team of the Week je docela nabitý a proč jsem vlastně to, nebo Gold 3, jakoby asi to sedí na můj rank, ale mohl jsem to možná ještě uhrát na Gold 2, ale Gold 1 už jsem šanci absolutně neměl, takže jsem to už nechtěl hrát a myslím, že Gold 2 nemá ani nějak moc dobrý odměny, nebo myslím si, že tam nemá snad ten 50k pack, jakoby samozřejmě, nevím, jestli bych to dal na tu Gold 2, ale Gold 3 mi v pohodě stačí. A teď, kdybychom dostali třeba Bajho, nebo ještě sakra z Liverpoolu, jak se jmenuje, nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, samozřejmě další centerback prostě z Premier League, prostě někoho takhle dobrýho, toho bych fakt chtěl. Jdeme na to. První player pick. Pojď něco dobrýho, prosím. Bye, let's go hoši, let's go. Pojďme. Nazdar hoši. Tohle se mi líbí. Tohle je mega. Tak, teď jsme začali jen výborně, Začali jsme výborně. Bye hoši, nazdar. A jde rovnou do mýho aktivního týmu. Hoši, jsem mega rád. Tohle je mega karta. Jdeme na další player pick. Bernardo Silva, 86. To je můj první walkout. Dá se říct, 86. Walkout. Jestli Bernardo Silva tam nebude stát moc, ale je to můj první 86 plus hráč, který jsem kdy dostal. Fakt, že jo? Tak tohle jsem fakt nečekal. Kolik stojí tyhle hráče normálně? Dáme Bajho. Typek stojí 140 tisíc. Tak to jo. Máme jednoho z nejlepších obránců v Premier League. A podíváme se na Bernarda Silvu. Můj první volka v téhle hře. I když to nebylo v peku, ale chápete, je to. Ten už stojí trošku míň. Kolik stojí, tak jakože nejmíň. 77 tisíc. 50 tisíc, ok, ten stojí 50 tisíc. Jak říkám, můj první walkout, já si fakt sežívat nebudu a ten buy, to je neskutečný. A jdeme na to. Už teď prostě jsem fakt rád za to buy, jo. Ale třeba nám tady může padnout ještě se dobrýho Silver Pillar, respektuje. Tak, to dáme rovnou do klubu. Ještě další, to je všechno z marquee matchups, protože tady těch marquee matchups byly dva silver balíčky, nebo dva squady o silver balíčky. Takže, proto otevírám tady ty dva a máme tu dalších 13 balíčků. A jdeme na Jumbo Gold Pack. Neočekám nic z tohohle, ale já říkám, jak říkám, walkout mi padnul a buy mi padl prodejný, takže bych to mohl prodat. Jdeme na, máme tady nějaký Jumbo Premium Gold Packy. A jdeme na ty Jumbo Premium Gold Packy. Z tohohle mi minulý rok padl Inform Decha, tak třeba nějaký Inform. Bohužel nic. Kdy nám padl ještě jednou buy, to bych úplně nemohl. Tak. Ok, tráme jenom do klubu. Jdeme na další Jumbo Premium Gold Pack. Jdeme na to. Není to walkout. Není to board. Německo, CBčko, nic. Bender. Ok. 1000 coinů, díky. V
pohodě. Další Jamo Premium Gold Pack. Tak pojď, konečně pojď mi Volkauta z peku. Ne, není to. Není to Bohoroši. Hej, já furt říkám hoši, fakt sorry. Nevím, proč to furt říkám, ale prostě... Okej, okay, Guardado ten... Jako zatím tady ty balíčky mi úplně neto. Nepadají mi dobrý věci, ale všechno se to hodí, takže... Jdeme odzadu, Jamo Premium Gold Pack. Ukáž. Nic. Není to board? Z balíčku mi ani jenom nepadl board teďkon. Ten má 88 pay za klik, okay, tak asi nic, nevadí. Další z coinů, v pohodě. A jdeme na další teda Jumbo Premium Gold Pack. Potom už nám tady zbývají, dá se říct, trošku lepší balíčky, až otevřem ještě tenhle a ještě jeden. Ne, škoda. Není to board, zase. Je to Toko Ekambi. Zajímavý. Ale furt to jako čekám, že z toho 50kpku padne aspoň board, jako jestli nepadne board, tak jako budu naštvaný. I když mi padl ten buy, ale Jumbo Premium Gold Pack. Ne, už. Je to board, konečně. To je nic. Carvalho. Je to 84, to jo, ale... No, jakože jde za něco jenom kvůli ratingu. Jinak nic, ale tak v pohodě. Tak a teď už tu máme buď hráče, anebo lepší balíčky. Máme tu 3 megapacky plus Prime Mix Player Spec, to není zas tak dobrý. A Premium Gold Player Spec, to není špatný. A potom samozřejmě Rare Player Spec, takže tyhle balíčky už nejsou jako zas tak špatný. Takže jdeme na Prime Mix Player Spec. Není to. Je to Bordoši. Německo CBčko. Šule. Jestli jsem to vyslal dobře, nevím. Ale, no 84, ten za něco půjde, že jo, když je to 84, nevím. Ten pace, že jo, ale tak jako. Jako něco tam jde. Za něco se prodá, takže. V pohodě 84, tak jdeme na Premium Gold Player Spec. 3 Rare Gold hráči. Pojď mi Volkauta, prvního Volkauta z peku. Ne, škoda. Je to board. Brazílie. Malcolm. OK, 83. Dobře. Za kolik jde? Ten nebude asi za nic. OK, za něco mal. A teď už tu máme fakt dobrý balíčky, takže udělám Excel metodu a... Určitě tipujte do komentářů, jaký nejvyšší rating nám padne. Já už tipuju 86, koši, protože už chci dostat 86. Už jsme ji dostali, takže jakoby volka to už jsem dostal konečně. Ale chtěl bych to i vidět jakoby v peku, chápete? Určitě tipujte do komentářů, co si myslíte, vidíme, kdo se trefí. A já jdu na to. Tak pojď, mega pack. Ne, hoši. Ne, prostě. Je to bordele. Aspoň že tak, Itálie. Striker, to je Balotelli, to je nic. 83, to beru, ale za nic nepůjde. Lepší než kdyby to nebyl ani board, takže v pohodě. A máme tu poslední 3 balíčky už. Jdeme na poslední, šel bych na tenhle, jakoby ze zadu. 3, 2, 1, dám nosepack. Dám nosepack, myslím, že když jsem dělal nosepack, tak mi padl Jesus, nejsem si jistý. Ne, hoši. Prostě ne. Ani board. Škoda. To je škoda. Suso. Z tohle jsem čekal aspoň board. Doufám, že z posledního megapeku nám padne aspoň jako ten board, jako jinak. A je to tu poslední dva balíčky. Tak pojď. Pojď prosím board aspoň. Volka to není, samozřejmě. Není to ani board. Ty kráso, sorry. To je docela box to box hráč, nejšpatnej. Ale pochybuji, že za něco půjde. One player pack. OK, zajímavý, two player pack. OK, jen jsem nečekal boarda.
Takový navíc hráč prostě jenom. Karius ještě. A hoši 50 kápek. Rare player z paketu. Ten hlavní balíček z těch odměn, ze všech tady těch balíčků. Jdeme ho právě teď otevřít. Jestli tam nebude ani Boroši, tak budu fakt zklamaný. Tak pojď, prosím. Ty, kdo vypadnou volka, tak byl fakt rád. Jdeme, já nevím, něco udělat. Jdu do toho říct čelem už, jestli to půjde. Fuck. Ne. Ok, dal jsem to. Není to. Je to inform. A není to volka, takže. Nebudu si stěžovat, ale. Jakože. Ne, možná si ho nechám, a když tak ho použijem do nějaký SBCčky. A tohle je konec dnešního pack openingu, já tam jenom dám toho bajího, ať vidíte hned, jak to vypadá. Je tam tenhle bají, to tam hodně, hodně pošéfuje. Jako ta karta, něco fakt dobrýho. Stojí 130 tisíc kolik. Jakože, fakt dobrý. Já kdybych ho dostal, tak nevím, jestli bych ho úplně prodával, úplně nevím, jestli bych ho prodával, fakt jakože. Takže jo, já doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, určitě zanechte like, pokud ne, dejte dislike. A jenom chci vám omluvit, že tam nebyly ty scream hráči, ale bohužel nemohl jsem to. Protože bych prostě nemohl být na PlayStationu, takže já se vám loučím, doufám, že i vám padne nějaký takovýhle dobrý inform hráč, jako je Bay, tak čte k tomu a já se vám loučím, takže tak čus.